Zdravím a vítám tě u dalšího příběhu. Přeju ti příjemný poslech. Když jsem si poprvé myslel, že zemřu, bylo mi 16 let. Ležel jsem zhroucený u venkovní zdi něčeho, co mělo být opuštěným skladištěm. Krvácel jsem z průstřelu a zoufal jsem si přál, abych neupustil zbraň. Jediný člověk, který měl být v tom skladišti, byl nějaký drogový dealer, který před pár týdny už kopal Jeffreyho. Jeffrey za mnou přišel a řekl, jak je tohle ideální příležitost dokázat svou loajalitu a oddanost. Dal mi neurčitý popis muže, průměrně vysokého, tmavovlasého a něco o tom, že vždycky nosí modrou bundu. Ten prostý popis bylo vše, z čeho jsem mohl vycházet. Nikdy jsem ho ve skutečnosti neviděl. A přesto mi Jeff předal zbraň a dal mi adresu, instrukce, abych ho zabil a poslal mě na veselou cestu. Stále jsem viděl jeho rozářený obličej, když jsem váhavě přijal střelnou zbraň. Navzdory tomu, že jsem vyrostl ve čtvrti plné násilí se zbraněmi a osobně jsem se podílel na organizované trestné činnosti, nikdy jsem ze zbraně nevystřelil. Nosil jsem nůž a jednou jsem při rvačce pořezal pár lidí, ale na zbraně bylo něco mnohem vážnějšího. Něco tak konečného. S nožem to vyžadovalo určitou přesnost a úsilí, abyste smrtelně zranili. U pistole stačilo stisknout spoušť. Spolkl jsem nervozitu a přijal rozkaz. Zabít člověka byla prostě cena, kterou jsem musel zaplatit, abych si získal důvěru a postoupil ve světě. Když jsem se objel ve skladišti, zjistil jsem, že drogový dealer má přátele. Ozbrojené přátele. V zápětí jsem se opřel o kovovou bočnici skladiště, zraněný a bezbraný. Někdy jsem upustil zbraň. Už si ani nepamatuji, co se stalo. Byl jsem mrtvý. Zavřel jsem oči. Tak tohle bylo ono. Měl jsem být rozrušený víc, než jsem byl. Chystal jsem se zemřít. Nedaleko jsem slyšel křik mužů. Neměl jsem šanci. Kam se poděl ten malej hajzlík? Hlas zněl, jako by přicházel z druhé strany zdi. Nevím. Určitě je s Jeffrem. Nikdy předtím jsem ho neviděl. Jo, toho hubeňoura bych poznal kdykoliv. V rozhovoru nastala pauza a já se přistihl, že zadržej dech. Ne, že by mi to nějak pomohlo. Myslím, že šel tudy. Vyrychl jsem. Jo, byl jsem si jistý, že to je ono. Podíval jsem se dolů na malou řeku krve, která mi stékala po ruce a hromadila se na cementu. Mohl jsem stát a utéct. Nic vážného se mnou nebylo. Ale byl jsem navátý a točila se mi hlava. I kdyby se mi podařilo stát a utéct, nebylo kam. Neznal jsem tu oblast tak dobře jako ti muži. Musím se ptát. Jsi opravdu připraven zemřít? Vzhlédl jsem při zvuku dalšího hlasu. Byl jiný než ty, které jsem slyšel. Hlas byl mužský, ale jemnější než ty ostatní. Přesto v něm byl hluboký tón, ze kterého mi běhl mráz po zádech. Natáhl jsem krk a snažil se najít zdroj, ale nikoho jsem neviděl. Uvědomuješ si, co všechno obnáší umírání? Je strašně moc detailů, které se přehlížejí. Tentokrát se po hlase ozvaly kroky, které přicházely z uličky. Každá buňka ve tvém těle se začne dusit, odumírat. Neurony se zmítají, vysílají nevyspytatelné poslední zprávy. Končetiny sebou začnou škubat. A samozřejmě je tu i záležitost vyprazňování střev. Ale se zachechtal. Tak co? Jsi připraven zemřít tak, jak si myslíš? Jeden z mužů si ze mě nejspíš jen dělal legraci. Jako kočka, která si hraje se svým žrádlem. Proč ti na tom záleží? Zaskřehotal jsem. Můj hlas byl čím dál unavenější. Podíval jsem se do uličky. K
Kroky pokračovaly, až jsem v dálce rozeznal postavu. Majitel hlasu byl mladý muž. Nemohl být o moc starší než já. Byl oblečený v elegantním černém obleku s tmavě červenou košelí. V uličce byla příliš velká tma na to, aby bylo možné rozeznat detaily jeho obličeje, ale jeho pleť byla tak bledá, že téměř zářila. Přistoupil ke mně blíž a já mohl lépe rozeznat jeho tvář. Měl klidné a vyrovnané rysy a na tenkých rtech se mu vlnil lehký úsměv. Jestli mě chceš zabít, tak to prostě udělej. Odplivil jsem si. Dělal si ze mě legraci. Ku podivu jsem tady kvůli přesnému opaku. Řekl. Klekl si vedle mě a já se zachvěl. Jako by z něj vyzařoval chlad. Jsem tu, abych tě zachránil. Kdo jsi? To bylo jediné, co mě napadlo říct. Muži křičící z druhého konce uličky odvedli mou pozornost od neznámého muže. Drogový díler a jeho ozbrojení přátelé mě našli a chystali se zabíjet. V tu chvíli bylo jedno, kdo mě zabije. Věděl jsem jen, že zemřu. Ale ty ne, řekl ten muž těše. Co ne? Četl mi snad právě myšlenky. Zíral jsem na něj a on před odpovědí lehce přikývl. Neumřeš. Teď se tady v klidu sedni, než se o to postarám. Pak si můžeme pořádně promluvit. Řekl a otočil se k ozbrojeným mužům. Jen jsem na něj zíral. Možná už jsem byl mrtvý, nebo jsem umíral a tohle byla nějaká halucinace. Ozbrojenci se přiblížili. Nezdálo se, že by je ten podivný muž alespoň trochu zajímal. S kým to mluvíš? Nebo se modlíš, nebo co? Nemůžu říct, že by to bylo ve tvém postavení špatný nápad. Vyštěkl jeden z mužů a vysloužil si od ostatních ostrý smích. Co pak ho neviděli? Toho muže v obleku. Podíval jsem se na cizince a ten mi nabídl jen sardonický úsměv. Pošleme zprávu Jeffreymu a ostatním. Myslíš si, že by mohli jít a poslat nějakýho malýho blbečka, aby nás odvedl? Ozval se jiný muž. Poznal jsem v něm muže, kterého jsem poslal zabít. Myslím, že se jmenoval Jamie S. něco. Proč jsem si na to vzpomněl právě teď? Proč na tom záleželo? Muži se vydali směrem ke mně a já se v okamžiku paniky přinutil postavit na nohy. Ale ze ztráty krve se mi točila hlava a skončil jsem pádem dopředu, přičem jsem se praštil obličejem o zem. Zavřel jsem oči, naslouchal krokům. Každou chvíli mě může někdo zabít. Ubohý 16letý kluk, kterému to přerostlo přes hlavu. Mrtvý pokulce v lepce. Ty neumíráš, přestaň to dramatizovat. Uslyšel jsem cizí hlas, jak se kření, než se v ulici ozvalo 5 výstřelů. Stiskl jsem oči, připravil se na bodnutí kulek, které nikdy nepřišlo. Následovalo jen ticho. Pomalu jsem zvedl hlavu. Cizinec se opíral o zeď naproti mně, ruce složené na prsou. Kývil hlavou místu, kde byli ti muži. Všichni byli mrtví. S 5 účinnými kulkami každý z nich dostal jednu do hlavy. Ohlédl jsem se na cizince, který pokrčil rameny. Říkal jsem ti, že teď není tvůj čas zemřít. Tady, řekla a kopl ke mně pistoli. Mě snaží někoho přesvědčit, že jsi zabil lidi, když vražednou zbraň držíš ty. Ty jsi je zabil? Přitáhl jsem se zpátky do sedu a zadíval se na zbraň. Ano, to dělám. Smrt je moje práce. Usmíval se. Vůbec se nepodobal úsměvu, který měl na tváři předtím. Nabídl mi ruku, aby mi pomohl na nohy, což jsem přijal. Jakmile jsem se dotkl jeho ruky, ucukl jsem. Byl ledově chladný. Jistě dnes večer tu bylo chladno,
ale ruka tohoto muže mi připadala jako ledová socha. Všiml si mé reakce. Natáhl ruku, chytil mě za zápěstí a vytáhl mě na nohy. Kdo jsi? Jen člověk, který se zabývá smrti. Odpověděl. To už jsi říkal. Chci říct, kdo jsi? Co tady děláš? Muž neodpověděl. Sešel dolů, zvedl zbraň a natáhl ji ke mně. Tohle budeš potřebovat, řekl. Bez přemýšlení jsem natáhl ruku a vzal mu zbraň z rukou. V levé ruce mi ta věc připadala nepohodlná, ale pravá ruka mi bezvládně visela u boku a byla mi k ničemu. Kromě toho, že mi tělem projížděla stálá vlna bolesti. Neohrabaně jsem namířil zbraň na cizincovou hlavu. Chtěl jsem z něj dostat odpovědi, ať tak či onak. Kdo jsi? Co ode mě chcete? Dožadoval jsem se odpovědi. Jedinou jeho odpovědí bylo zvednutí obočí. Odpověz mi, sakra! Já jenom podnikám, řekl. A chtěl jsem vám jenom nabídnout možnost investovat do mého podnikání. Vycenil jsem zuby. Žádná z těchto odpovědí nepomáhala zmírnit mé podezření, že tenhle muž je nějaký vymáhač, který je tu jen proto, aby celou tuhle šlamastiku uklidil. Nehodlám vás zabít, řekl muž tiše. Tak mi řekni, kdo jsi? S kým jsi? Při řeči jsem na něj slabě zamával pistolí. Je nepravděpodobné, že mi uvěříte. Ale já jsem smrt. Povzdechl si. Keci! Odplivil jsem si. Ne, vážně. Jsem. Řekl a sahl do sadní kapsy. Jakmile se jeho ruka pohnula, spanikařil jsem. Spouž nebyla tak těžká, jak jsem si myslel. Pod mým prstem se pohybovala snadno. Výsledná rána byla téměř ohlušující. Sledoval jsem, jak kulka letí směrem k cizinci. Moje roztřesená ruka nemířila nikam konkrétně, ale nějakým způsobem, nejspíš proto, že jsme stáli tak blízko sebe, kulka zasáhla cizince do břicha. Nebo jsem si to alespoň myslel. Viděl jsem, jak se kulka řítí k tomu muži. Viděl jsem, jak mu mizí v těle. Muž na to nijak nereagoval. Ani se nezachvěl. Dokonce ani v saku neměl díru. Sotva se zastavil v pohybu, při kterém něco vytahoval ze zadní kapsy. Pustil jsem zbraň. Kdo jste? Co jste? Už jsem ti to říkal. Jsem smrt. Ano, zastřelil jsi mě. Ale jak si umíš představit, jsem vůči takovým věcem dost imunní. V ruce držel peněženku a něco z ní vytáhl. Tohle je pro tebe. V ruce držel jednoduchou černou vizitku. Opět mi nezbývalo, než zírat. Můj mozek nevěděl, co si má počít. Stalo se toho tolik. Málem jsem umřel. Byl jsem zachráněn. Cizinec tvrdil, že je smrt. Zastřelil zmíněného cizince. A teď mi ten muž nabízel vizitku? Nebýt neustálé bolesti v rameni, řekl bych, že to byl sen. Vezměte si ji, řekl ten muž. Je to jen způsob, jak mě v budoucnu kontaktovat. Natáhl jsem ruku a nervózně si vizitku vzal. Úhlednými vlnitými písmeny na ní bylo napsáno jediné slovo. Smrt. A pod ním bylo normálně vypadající sedmimístné telefonní číslo. Ty jsi smrt? Řekl jsem. Stále si nejistý realitou situace. A máš vlastní vizitku. Ano, je to obchodní záležitost. Správa výrobků, dodávek zboží, ujišťování se, že chlapi nahoře jsou spokojeni. Víte to všechno. Je obchod. Smrt vysvětlil s pokrčením ramen. Každopádně, tahle vizitka je pro tebe. A kdybys potřeboval pomoc, klidně mi kdykoliv zavolej. Nemůžu zaručit, že tam budu pokaždé, ale rozhodně se budu snažit být tam, kde mě bude potřeba. Smrt znovu nabídl ruku a požádal o její podání. Nevěděl jsem, co jiného dělat, a tak jsem si strčil vizitku do přední kapsy mikiny, než jsem natáhl ruku a přijal ji. Pokud to byla opravdu smrt, určitě by to vysvětlovalo jeho ledově chladnou kůži. Smrt odešla krátce poté, co mi předala vizitku.
Otočil se a vydal se uličkou, ale už po pár krocích z ničeho nic zmizel. Vzpomínám si, že se mi podařilo dostat se zpátky na cestu, kterou jsem znal, a na autobusovou zastávku, než jsem omdlel. Když jsem se probral, ležel jsem na nemocničním lůžku a nade mnou stál Geoffrey. A šklebil se jako šílenec. Normálně pečlivě učesané vlasy měl mírně rozcuchané a na tváři začátek monoklu. Nevěděl jsem, že to v sobě máš? Zmateně jsem se na něj podíval. Jak to myslíš? Naklonil se ke mně a zašeptal. Člověče, Danieli, ty jsi nezlikvidoval jen toho parchanta Jamieho, ale i Karla a Marka. Sám jsi zlikvidoval naše největší konkurenty. Dobrá práce. Aha, řekl jsem slabě. Ta jména pro mě znamenala jen málo. V politice jsem se příliš neangažoval. Jen jsem Geoffreyho sledoval a pomáhal mu, když jsem mohl. Byl to v podstatě můj bratr. Člověče, Dalton, a oni teď... No, oni tě teď musí nechat být oficiálně. Řekl a prohrábl mi vlasy. Slabě jsem se usmál. Nezajímalo mě, že mě oficiálně přijali do vnitřního kruhu, abych tak řekl. Ale zdálo se, že to Geoffrey mu dělá radost, takže jsem si řekl, že to můžu hrát. Jakmile Geoffrey odešel, já zůstal v pokoji sám. Natáhl jsem se k postrannímu stolku, kde bylo v igelitovém pytli složené moje zakrvácené oblečení, a vylovil jsem z něj mikinu. Opravdu jsem potkal smrt. Měl jsem snad výpadek paměti a všechno si vymyslel. Vizitka byla jediná věc, které jsem se mohl držet jako důkazu, pokud jsem ji tedy skutečně ještě měl. Nevěděl jsem, jestli jsem se zaradoval nebo vyděsil, když jsem černou vizitku vytáhl z kapsy. V jednom měl Jeff pravdu. Incident ve skladišti mě poslal na cestu k tomu, abych se stal v úvozovkách úředníkem. Den poté, co jsem opustil nemocnici, no, spíš utekl, protože nikdo neměl v úmyslu platit účet, jsem se rozhodl, že se naučím správně zacházet se zbraní. Přestože moje první zkušenost se zbraní nebyla příliš úspěšná, zjistil jsem, že mám pro střelné zbraně vlastně talent. Tento talent jsem využil k tomu, abych stoupal v hodnostech, až jsem se stal nespochybnitelnou osobou, za kterou se chodí, jak jemně říká Jeff, uklízet. Když mi bylo 19, přestal jsem počítat, kolik lidí jsem zabil. Asi by mě to mělo trápit víc, ale Jeff mě pozbuzoval a já jsem neměl talent na nic jiného. Takže jsem se s tím smířil. Zatímco jsem stoupal, zdálo se, že Jeff klesá, ale nedošlo mi, jak hluboko přesně Jeff klesl, dokud jsem jednou večer nedostal obyčejnou textovou zprávu. Byla napsaná v kódu, kterému rozumělo jen pár lidí, ale zpráva byla jasná. Jeff byl zřejmě přistižen při krádeži peněz a vyšší vedení se rozhodlo, že je čas to vyčistit. Jeffa jsem neviděl už několik týdnů. V 18 jsem se odstěhoval a žil jsem si docela dobře sám. Lidé měli tendenci platit slušné peníze za to, že po nich někdo uklidí nepořádek. Asi 30 minut jsem zíral na zprávu a nevěděl, co si počít. Zabíjel jsem lidi už 3 roky. Ale nikdy předtím jsem necítil takovou bolest žaludku, takové váhání a pochybnosti. Všechno, co jsem předtím dělal, jsem dělal pro Geoffův souhlas. On byl z velké části důvodem, proč se mi dařilo tak dobře. Vždyť mě prakticky vychoval. Jak jsem se mohl otočit a udělat tohle? Stále jsem držel mobilní telefon a klesl na pohovku. Jak jsem si najednou mohl být nejistý, že zabijím, když právě ten gauč, na kterém jsem seděl, byl zaplacen z krvavých peněz. Aniž bych o tom pořádně přemýšlel, vytáhl jsem ze zadní kapsy peněženku. Celou dobu jsem se držel vizitky. Momentálně byla zastrčená v zadní části peněženky. Od té doby, co jsem byl před 3 lety v nemocnici, jsem se na ní pořádně nepodíval. Ale nemohl jsem se přinutit jí vyhodit. Navzdory uplynulému času byla vizitka stále v perfektním stavu.
Čistě černý karton s úhlednými bílými písmeny psal smrt. A pod ním jakékoliv dotazy volejte předvolba 545 446 6691. Zmateně jsem se na ní podíval. Změnilo se to snad? Dlouho jsem se na ní nedíval, ale byl jsem si jistý, že ta část o dotazech tam předtím nebyla. Usoudil jsem, že to byl jen trik mé mysli a zapomněl jsem na to. Vytočil jsem číslo, než bych věděl, co mě čeká. Sotva jsem zadal číslo a přiložil telefon k uchu. Uslyšel jsem smrt, jenže jeho hlas nevycházel z telefonu, ale přímo za mnou. Ty jsi zvonil? Řekla, znělo to pobaveně. Pustil jsem telefon a otočil se, abych viděl smrťáka, jak stojí za pohovkou a nevypadá o nic jinak, než v noci ve skladišti. Jo. Odmlčel jsem se. Proč jsem mu volal? Zdálo se to jako dobrý nápad. Byl jsem rozpolcený kvůli něčemu, co by mohlo skončit smrtí, takže s kým jiným bych se měl poradit, než se samotnou smrtí. Chceš vědět, jestli máš splnit rozkaz, jako už mnohokrát předtím, a zabít svého přítele. Řekl smrt a ukradl mi slova přímo z mozku. Přesunul se spolu za pohovky a udělal si pohodlí na židli naproti mě. Delikátně se posadil, skřížil nohy, opřel si ruku o bok křesla a líně si opřel hlavu o ruku. Jo, zdálo se, že jsem dnes večer schopen jen jedno slabičných odpovědí. To je dilema, že? Zabít člověka, který z tebe v podstatě vychoval to, čím jsi dnes. Nebo riskovat ztrátu kreditu ve zvolené profesi. Těžká volba. Odmlčil se a podíval se na své nechty, jako by je kontroloval, jestli na nich není špína. Geoff, postaral se o mě, když se o mě nikdo jiný nepostaral. I když mu bylo teprve 17 a prodával mámě drogy, vždycky se mě ptal, jak mi to jde ve škole a nosil mi sladkosti. Bylo mi 12 a byl jsem nadšený z toho, že mezi své přátelé počítám skutečného živého gangstra. Vždycky mě nazýval bratrem, kterého nikdy neměl. Podíval jsem se na smrťáka, který se tvářil, že na něj moje emotivní vzpomínání na dětství neudělalo žádný dojem. Danieli, řekl a já nadskočil při zvuku, když použil mé jméno. Dovol, abych se s tobou podělil o tajemství světa. Lidé jsou pomíjiví. Nakonec jsi jediný člověk, který na tebe bude dávat pozor. Pamatuj si to. Ale jak ho můžu jen tak jít zastřelit? Jen tak. A ignorovat všechno, co pro mě udělal. Začínal jsem být frustrovaný. Ne proto, že by smrt neříkala to, co jsem chtěl, ale protože říkala přesně to, co jsem potřeboval slyšet. Ber to takhle, řekla a naklonil se v křesle dopředu. Geoffrey chtěl, abys v životě uspěl, je to tak? Přikývl jsem. Pak by nechtěl, abys odmítl takhle důležitou práci. Dokončil a usmál se. Nevím, jestli to zvládnu. Zamumlal jsem a podíval se na ten odložený mobil. Jasně, že zvládneš. Dokonce půjdu s tebou. Smrt vstala ze židle. Jestli si myslíš, že by ti to pomohlo, nezapomeň, že nakonec nikoho nezabíjíš ty. Ale já. Přikývil jsem a právě tak jsem se rozhodl zabít muže, který mě vychoval. Smrt byla věrná svému slovu. Následoval mě po až příliš známé cestě k Geoffově bytovému domu. Venku mrzlo. Byl jsem zachumlaný do tlusté kožené bundy a ruce mi obepínaly kožené rukavice těsné jako kůže. Pod bundou jsem cítil váhu pistole na svém boku. Připadal jsem si jako ledový srp, který mi visí na opasku. Navzdory chladnému vzduchu se smrtka nezdála být ani trochu rozladěná, přestože byla stále oblečená ve stejném jednoduchém obleku, v jakém jsem jí viděl poprvé. Mžiku jsem stál před dveřmi Geoffova bytu.
bojoval se vzpomínkami. A smrtka stála za mnou a nečinně si pohvizdovala. Ujistila mě, že ho nikdo kromě mě nemůže slyšet ani vidět. Což bylo uklidňující a zároveň trapné. Dvakrát jsem zaklepal a Geoff přišel ke dveřím. Vypadal příšerně. Světlé vlasy, které měl normálně nakrátko a ulízané dozadu, mu visely přes obličeje jako mastná kaše. Před očima měl husté tmavé kruhy a na tváři několik čerstvých šrámů. Hej, Narieli, co tě sem přivádí? Měl slabý a nakřáplý hlas, ale přesto se zdálo, že mě rád vidí. Můžu dál? Zeptal jsem se a lehce se usmál. Podíval jsem se na smrtku, která mi nabídla něco, o čem jsem se mohl jen domnívat, že je to povzbudivý úsměv. Jo, jasně, je to tady. Ne, jo, je to bordel. Ale kdy tu bordel nebyl? Slabě se zasmál a ustoupil stranou, aby mě pustil dovnitř. Jakmile jsem byl uvnitř, zavřel a zamkl dveře. Všiml jsem si, že přibylo několik dalších zámků. Věděl, že po něm půjdou lidé. Smrt se zmotnila v bytě a postavila se za mě. Udělej to rychle, ať to máš za sebou, řekl. Bylo to jako v kreslených filmech s čerty a anděli na ramenou lidí, kteří řídí jejich činy. Až na to, že mi chyběl můj anděl. Potřeboval jsem s tebou mluvit, řekl jsem. Ne, to si nepotřeboval, zašeptala smrt. Jistě, řekl Geoff a pokynul k přeplněnému obývacímu pokoji. Všude byly hromady nádobí a oblečení spolu s několika napůl zbalenými kufry a krabicemi. Přesunul se ke křeslům a začal se nepořádkem probírat, aby uvolnil místo k sezení. Když byl otočený zády, sáhl jsem do kabátu a ovinul ruce kolem pistole. Byl k němu připevněný těžký tlumič, takže zbraň byla těžší, ale v ruce se mi držela pohodlně. Tolik se lišila od toho, když jsem držel zbraň poprvé. Přesto se mi ruce nějak třásly. Geoff byl ke mně zády, když jsem se přiblížil a zamířil. Smrt teď stála vedle mě, přímo v mém zorném poli. Prst jsem měl položený na spoušti, připravený jí stisknout, když se Geoff otočil. Jeho oči se rozšířily. Ve tváři měl výraz naprostého zoufalství. Cítil jsem, jak se spouzím, dokud smrt nevstáhla ruku a nepoložila mi ledově chladnou ruku na zápěstí. Danieli, Geoff vydechl. Je mi to líto, řekl jsem tiše. Nebyl jsem si jistý, jestli mě vůbec slyšel, protože jsem zároveň stiskl spoušť. Navzdory tomu, co si lidé myslí, tlumiče nespůsobovaly, že by zbraně byly tiché. Stiší je, ale pistole jsou pořád hlasité zbraně. Neměl jsem čas stát a přemýšlet o tom, co jsem právě udělal. Smrt se usmívala, když mě sledovala zpátky do mého vlastního bytu. Věděl jsem, že je to jeho práce a tak. Ale nedokázal jsem přijít na to, co na téhle situaci tak těší. Bez ohledu na to, jak jsem se po zabití Geoffa cítil, mělo to nepopíratelně pozitivní vliv na mou kariéru. Vypadal jsem díky tomu bezcitně, chladně a bezohledně, což byly zřejmě vlastnosti, které se v mé profesi vysoce cenily. Velmi rychle jsem zjistil, že ústní podání je nejlepší obchodní plán, který může kdokoliv použít. A přestože jsem byl svým původním zaměstnavatelům stále k dispozici, práce na volné noze se dala najít snadno a byla velmi výnosná. 2 roky po Geoffově smrti jsem měl dostatek prostředků na to, abych mohl zmizet. Práci jsem bral dál, protože to bylo to jediné, co jsem uměl. Na smrt jsem se úplně znecitlivěl. Pokud jde o smrtku, stále jsem měl kartičku zastrčenou vzadu v peněžence, ať jsem šel kamkoliv. Zajímavé je, že karta nikdy nejevila známky upotřebení. 4 dny před svými 24. narozeninami jsem přijal pravděpodobně největší zakázku své kariéry. Politice jsem se vyhýbal jako čert kříži, ale už podle počtu 0 výplaty jsem poznal, že je to práce důležitá
a tudíž politická. Byla to práce odstřelovače, což mě nějak zvlášť nezajímalo. Ale částka, kterou jsem dostával, daleko, daleko převyšovala jakékoliv mé osobní preference. Nejhorší na práci odstřelovače bylo čekání. Byl jsem rád alespoň za příjemné počasí. Nebylo příliš teplo, ale vzduch byl dostatečně chladný, aby byl příjemný. Vzhledem k tomu, že jsem byl namačkaný v nepohodlném rohu na střeše bytového domu, využíval jsem pohodlí, kde se dal. Zbraň jsem měl připravenou a mířil jsem na hotel dole v ulici. Cíl tam měl být v 8 hodin. A už bylo po 7:30. Měl jsem jen krátkou šanci na výstřel. Viděl jsem, jak doprovod cíle zahnul za roh a zaujal jsem pozici za zaměřovačem. Netušil jsem, ve kterém autě cíl sedí, ale mířil jsem někam doprostřed a doufal, že mám čas potřebný k výstřelu. Dveře auta se otevřely a já zamířil. Byl jsem připraven. Musel jsem však přemýšlet, kdo byl ten muž, který stál tolik peněz. Slyšel jsem jeho jméno v okolí, ale nebyl jsem si jistý, kdo přesně to je. Zamrkal jsem a zaostřil zpátky na zaměřovač, než jsem stiskl spoušť. Jakmile jsem to udělal, uvědomil jsem si, že se něco hodně posralo. Byl jsem rozostřený. Úplně jsem minul cíl. Musel jsem někoho zasáhnout, protože na ulici nastal chaos. Hlasitě jsem si nadával. Tohle byla příliš velká práce na to, aby se to pokazilo. Znovu jsem se zaostřil a snažil se zjistit, jestli se mi ještě podaří vystřelit. A rychle jsem si uvědomil, že to nejde. Musel jsem jednat rychle. Neměl jsem čas napravovat svou chybu. Víš, snění v práci je dost špatný zvyk. Otočil jsem se ve svém úkrytu a uviděl smrt, jak stojí nade mnou. Byl jsem v pokušení na něj zařvat, aby slezl, než jsem si vzpomněl, že jsem jediný, kdo ho může vidět. Já jsem tě nevolal. Proč jsi tady? Zasytil jsem a začal rozebírat svou zbraň. Nepotřebuješ telefon, abys mi zavolal, řekl a dřepl si, aby byl v úrovni mých očí. Každopádně ti můžu pomoct. Proč bys to dělal? Nemám důvod, řekl s úsměvem, který říkal pravý opak. Nech toho, řekl a pokynul mi, když jsem oddělával zaměřovač. Prostě zaměř. Já se postarám o zbytek. Už jsem mu chtěl říct, že s tím nemůže nic dělat, když náhle zmizel. Rychle jsem zašrouboval zaměřovat zpátky na místo a podíval se dolů na scénu. Nedokázal jsem pochopit, co se děje. Viděl jsem skupinu mužů v tmavých oblecích v kumlu a předpokládal jsem, že tam je cíl. Smrtka měla asi 90 vteřin na to, aby dokázala, že něco umí, než jsem zmizel. Po 4 vteřinách odpočítávání jsem viděl, jak smrt klidně kráčí ke skupině mužů. Několik vteřin se zdržel mimo chumel, než se obleky rozptýlily a já jasně viděl cíl. Odstrkoval od sebe stráže a přesouval se víc na otevřené prostranství. Nechtěl jsem propásnout druhou šanci a znovu jsem stiskl spoušť. V čase výstřelu se vedle mě znovu objevila smrt. Nemáš zač. Řekl. Jak jsi to udělal? Proč jsi to udělal? Já jsem smrt. Umím toho hodně. A protože se mi chtělo. Každopádně tě upozorňuji, že až tě příště uvidím, budu tě žádat o laskavost. Řekla smrtka a poprvé od chvíle, když jsem ji potkal, jí ve tváři chyběl jakýkoliv úsměv. Až 3 dny po té téměř spackané práci na střeše jsem zjistil, kdo je ten muž, kterého jsem zastřelil. Podle všeho to byl nějaký čerstvě zvolený prezident nedávno válkou zmítané země, který za ukončení války a pomoc obyvatelům své země získával nejrůznější ocenění za lidská práva. Ale jeho smrtí začala další válka. Sám jsem rozpoutal válku. Nejenže jsem rozpoutal válku, ale zabil jsem muže, který se snažil jen nastolit mír. Po druhé v životě jsem byl přesvědčen, že zemřu. Bylo mi 26 let.
ocitl jsem se zpátky ve svém rodném městě, což byla pravděpodobně moje první chyba. Bylo tu několik mostů, které jsem spálil, když jsem zmizel. Ale přesto jsem se z nějakého důvodu ocitl na stejných ulicích, po kterých jsem kdysi sledoval Joffa. Dostal jsem pokoj v motelu na okraji města. Neměl jsem ponětí, co dělám se svým životem. Po incidentu na střeše a nechtěném rozpoutání války jsem se stáhl z radaru a vzal si jakousi dovolenou. O 2 roky později jsem byl zpátky doma. Zdálo se, že se nic nezměnilo. Malá jídelna, kam jsme s Joffem chodili po jeho týdenních kapkách, tam pořád byla a pořád se tam podávaly stejné hranolky s chili a sýrem, které jsme si s ním rozdělovali. Objednal jsem si jich k večeři talíř, ale nedokázal jsem je sníst celé. Několik hodin jsem se toulal po městských blocích a vnímal jemné změny. Skladiště, kde jsem málem zemřel a když jsem se poprvé setkal se smrtí, už nebyla opuštěná a činžovní dům, ve kterém Joff bydlel, byl odsouzený. Měl jsem se o to zajímat víc, než jsem se zajímal. Jenže jsem se nedokázal přimět k tomu, aby mi na něčem záleželo. Zadíval jsem se na činžovní dům a uvědomil si, že nelituji, že jsem Joffa zabil. Nějak jsem nelitoval ničeho. Měl jsem dost nostalgie a zamířil jsem zpátky k hotelu. Křižoval jsem uličky a bral jsem to zadními uličkami. I po takové době jsem tohle město znal jako své boty. Při zpáteční cestě jsem se přistihl, že myslím na smrt. Pořád jsem si lámal hlavu nad tím, co mi řekl. Že mě požádá o laskavost. Ale po 2 letech jsem o něm ještě neslyšel. Občas jsem vytáhl z peněženky vizitku a podíval se na ní. Zvažoval jsem, že mu zavolám. Ale nikdy jsem to nedotáhl do konce. Stále mě zajímalo, jak se dozvěděl, že jsem ten den na střeše potřeboval pomoc. Už před časem jsem přestal přemýšlet o podivnosti toho, že mám smrťákovo telefonní číslo. Prostě jsem to považoval za svůj zvláštní dar. Talent. A jedinou věc, která mě skutečně odlišovala od zbytku světa. Už jsem se neptal, jestli je skutečný nebo ne. Občas sice logika zvedla svou ošklivou hlavu, ale bylo příliš únavné pokoušet se tu záležitost řešit. Smrtka. Byl mladý. Průměrný muž se špinavě blond vlasy a jednoduchými rysy, který vždy nosil tmavý oblek a úsměv. To bylo vše. Byl jsem zabraný do svých myšlenek a protože mé nohy znaly cestu, nevěnoval jsem zrovna pozornost svému okolí. Všiml jsem si však, když jsem ucítil chladný kov hlavně zbraně přitisknuté na záda. Usmál jsem se sám pro sebe. Měl jsem u sebe v tu chvíli 3 různé zbraně a podle místa, kde byla pistole přitisknutá, jsem poznal, že potenciální střelec je z největší pravděpodobnosti jen dítě. Dramaticky jsem zvedl ruce, než jsem se otočil. Chlapče, řekl jsem, tohle je špatný nápad. Drž hubu! Zavrčel kluk a já si nemohl pomoct, ale připomněl jsem si sám sebe. Nemohlo mu být víc než 15 let. A bylo zřejmé, že mu to předůstá přes hlavu a je úplně nevšímavý. Bylo snadné podívat se na jeho krátké černé vlasy a místo nich vidět své vlastní hnědé vlasy, matné a spocené na nervózním čele. Vidět jen krátkou baculatou postavu a místo toho vidět svůj vlastní neohrabaný vytáhlý postoj. Bylo to tak neskutečné, jako bych se díval do minulosti přes jednosměrné zrcadlo. Tak co, je to loupež? O to si dneska chlapi říkají? Aby se dostali dovnitř? Zeptal jsem se a prsty doplnil vozovky. Ne, řekl kluk ostře. Já vím, kdo jsi. Řekli mi, že když tě zabiju, odpustím mýmu bráchovi. Nepřekvapilo mě to. Došlo mi, že Dalton bude mít nějaké zraněné city, když se odešel za většími a lepšími věcmi. Ale teď už vážně. Tak, co přesně tvůj bratr udělal? Zeptal jsem se. Do toho ti nic není. Ale já tě musím zabít. Řekla. Třásli jsem ruce, když na mě mířil pistolí. Udělal jsem krok zpátky. Promiň, chlapče, ale já dneska v noci umřít nehodlám. Takže máme asi problém. Spustil jsem ruce a kluk se napěl. Nehodlal mě zastřelit, to ani náhodou. Začal jsem pomalu sát do bundy, zatímco kluk stál a třásl se,
Zbraň stále namířená na mé břicho. Přestaň se hýbat! Zařval kluk. Jen jsem zavrtěl hlavou. Ale, kluku, oba víme, že se nechyst... Přerušila mě uprostřed věty ostrá bolest v břiši. Ani jsem nezaregistroval výstřel, než jsem se v šoku zdvojnásobil a držel se za břicho, jak se mi z těla valila krev. Podíval jsem se na toho kluka. Oči se mu rozšířily a ve tváři měl vyrytou hrůzu. Odhodil zbraň a pak se otočil a utekl pryč. Zanechávaje mě samotného v zadní uličce, kde jsem krvácel. V mozku jsem měl zmatek z bolesti, ale nějak se mi podařilo přesvědčit tělo, aby mě poslechlo. A tak jsem z kapsy vyhrabal peněženku a nahmatal vizitku smrti. Sotva jsem vizitku držel v ruce. Uslyšel jsem jeho charakteristický hlas. Tohle je mi povědomé, řekla a jeho tón byl bolestně veselý. Prosím, zalapal jsem po dechu. Pomoc! Když se něco takového stalo naposledy, vypadalo to, že jsi připravený skončit. Proč se to změnilo? Stál teď nade mnou a usmíval se. Nechci umřít, řekl jsem. A taky jsem nechtěl. Nikdy jsem nechtěl umřít, bál jsem se umřít. Smrt byla pro člověka přirozená věc, které se bojí. Ne tak docela. Pípla smrt a připomněla mi svou schopnost číst myšlenky. Většina lidí se tváří v tvář smrti nebojí. Před 10 lety si to přijímal, ale teď, po 10 letech krve prolití, počtu mrtvých, se bojíš. Cože? Sýpavě jsem se nadechl. Mé tělo popíralo můj pokus promluvit. Smrt si přede mnou klekla. Danieli, před 10 lety jsi byl hodný kluk. Byl jsi hloupý kluk, který následoval svého hrdinu, zoufalé snaze získat uznání. Byl jsi normální. Smrt se na vteřinu odmlčela. Dívala se na noční oblohu a ve tváři měla ohleduplný výraz. Podíval se na mě zpátky a ušklíbl se. Chceš znát tajemství? Před 10 lety si měl zemřít za tím skladištěm. To mě napadlo. V tuhle chvíli jsem byl vděčný smrti, že má přístup k mým myšlenkám, protože moje tělo už to téměř zdalo. Jednu ruku jsem měl stále přitisknutou v ráně na břeše, ačkoliv to nijak nezastavovalo proudění krve. Vydal jsem tě na tvou cestu, řekla smrt. Pomohl jsem ti, když jsi to potřeboval. A sformoval jsem tě přesně takového, jakého jsem chtěl, abys byl. A to bylo co? Pomyslel jsem si. Abys byl mnou. Vstal, odrnul si sako a já hned viděl, že košile, o níž jsem se vždycky domníval, že je tmavě červená, je ve skutečnosti bílá a červená je skvrna, která vykvétá ze smrťovy hrudi. Víš, smrt. Každopádně tahle forma smrti začíná jako člověk, který musí splnit určité požadavky. Jedním z nich je počet těl. Tuhle část je docela snadné získat, ale obtížné jsou detaily. Rozepnul si horní díl košile a já uviděl zející ránu prostřed jeho hrudi. Zrada, řekla smrt. A zabití míru. A pak absence viny. Odmlčel se. No a samozřejmě počet mrtvých, který je mimochodem u tebe velký. Daleko převyšuje ten můj. A to jsem byl zabit ve válce. Ty jsi zemřel? Zeptal jsem se v duchu a smrt se usmála. Před více než 400 lety. Stejně jako ty jsem byl připravován, abych splnil všechny aspekty toho, že se stanu smrti. Zíral jsem na smrt a vidění se mi rozmazávalo. Cítil jsem, jak se mé tělo chvěje a třese. Umíral jsem. Tohle bylo ono. Moje mysl začala panikařit. Ale přesto se ten pocit podobal usínání. A čím blíž jsem byl spánku, tím méně jsem si uvědomoval bolest. Právě když jsem se nořil do tmy, ucítil jsem prudké trhnutí, které mě vrátilo do reality a k bolesti. Ah, nevýhoda toho, že jsem smrt.
řekla a šťouchla se ve vlastní ráně. Tohle krvácí už celá staletí. Já si na to pořád nemůžu zvyknout. Podíval se na mě. Mimochodem, smrt není mrtvá. Bude žít v tom stavu, v jakém jsi teď, navždy. Nebo dokud se nenajde někdo, kdo tě nahradí. Nemohl jsem uvěřit tomu, co jsem slyšel. Tohle byl sen, musel to být sen. Probudil bych se a byl bych ve svém hotelu. Nebo ještě lépe, probudil bych se a bylo by mi 16 a spal bych na Jeffově rozkládací pohovce. Zbožná přání tě nikam neposunou. A to je jen přátelská rada. Podíval jsem se na něj. Zrak se mi nějak obnovoval, ale bolest v břiše byla čím dál ostřejší. Náhle vydal ze sebe děsivý smích a padl na kolena. Sledoval jsem, jak se jeho tělo rozkládá jako zrychlené video. Během několika vteřin jsem sledoval, jak se jeho kůže nafoukla a pak se zmenšila. Vlasy mu rostly, měnily barvu a padaly mu z hlavy. Jeho kosti se staly viditelnými, jak se kůže v cárech sesouvala, než se proměnila v popel a zmizela. Když z muže, kterého jsem kdysi znal jako smrt, zbyla jen kostra, obrátil se ke mně. Konečně si můžu odpočinout. Konečně mohu zemřít. A pro jednou se nebojím. Díval jsem se, jak se jeho kosti rozpadají na hromádku prachu. A ve stejnou chvíli jsem cítil, jak mizí veškerý pocit umírání. Už jsem nebyl unavený. A moje tělo už nemělo pocit, že se vypíná. Rána po kluce v břiše mě stále bolela jako čert. Ale už jsem neumíral. Pomalu jsem se vytáhl na nohy a uvědomil si, že v ruce stále držím vizitku. Byla teď potřísněná mou krví a místo úhledných písmen hlásajících smrt a telefonního čísla na ní byla slova. Jsi na řadě. Bav se. To je konec příběhu. Doufám, že se vám líbil. Pokud ano, budu velice rád za váš like a odběr, pokud jste tu nový. Velice mi to pomůže. Děkuju a přeju příjemný zbytek dne či noci. Nebo dobrou noc.